Nic zlého Borošovi nepřejeme, na druhou stranu, tím, že měl všechny ty problémy, které nashromáždil během pěti kol, tak to přispívá dramatičnosti závody. Tak. Možná by byl už o minutu jinde a už bychom vlastně znali jistého vítěze. Samozřejmě ten závod by se mohl asi vyvíjet trošku jinak, ale takhle je to asi zhůra dáno a pro nás, pro diváky, je to určitě atraktivnější takhle. Hekle se zase trochu přiblížil, Paprska asi brzdí tempo. Ta hlavní skupina trošku zpomalila, teď všichni čekají na poslední dvě kola, kde se bude rozhodovat celý ten závod. Možná si nevěří, ale mně to přijde z pohledu kolínských jezdců i Koupalíka zbytečné to zpomalování tempa s ohledem na to, co všechno Boroš tady prožil. Záleží, jak na tom fyzicky jsou, ale pro Michala Boroše to není nic nového, protože on vlastně závodí celý rok takhle. On odstartuje a jede opravdu s těma nejlepšíma, jak Matěj van der Poel, Wout van Aert. On prostě 60-65 minut závodí totální hranu. Jede na nejvyšší možný výkonnosti, takže pro něj to není nic neobvyklého, jo? A i když to vypadá z pohledu hrozně těžce. Je fakt, že se evropské mapy už zmizely, ty taktické závody, kde se 3-4 kola jela na čekanou, jako třeba ještě v tvých dobách, 5-6 let zpátky. Já bych si teď asi nedokázal, když člověk kouká v Belgii na závody, co oni tam teď předvádějí, to je další level 3-4 vejš a osobně bych se to teď asi já nedokázal představit, že bych tam takhle závodil. Možná ani Zdeněk Štybar, nekdo ví. Přesně, já teď jsem někde četl článek, že Zdeněk by se dokázal vrátit, ale ze sramního žargonu řekl, že až Wout a Matěj van der Poel půjdou na silnici, tak on teprve se vrátí do cyklokrosu. Znova Michal Boroš na špici. On má smlouvu v belgickém týmu Paulo Sauzen Fast Boot Service, tým, kde se nacházejí i špičkoví belgičtí jezdci, které vidíme ve světovém poháru. I dokonce budeme mít novýho kolegu Laurence Sveka, který je takový v třech, čtyřech nejlepších v Belgii, takže i na světě. Takže budeme mít zpátýho stájovýho kolegu a věřím, že ho to posune Michala ještě vejš trošku. Ano, pořád je Borošovi pouze 25 a ten jenom může závodit klidně dalších 10 let. Přesně tak. A na nic nečekám. A ostatní se drží. Prskara také výborný závod. Dost často no, ta situace donutí jet na špici. Teď se může chviličku schovat za Boroše, ale řekl bych, že jste trojice. Paprska, Nesvarba, Čoupalík je právě Tomáš Paprska tím nejaktivnějším. Bývalý juniorský mistr světa ze šampionátu v Táboře v roce 2011. By také potřeboval zajet nějaký velký výsledek mezi dospělými i na té mezinárodní scéně. Hlavně na té mezinárodní scéně. Myslím si, že u nás mu to jde pořád dobře, že dokáže tady vyhrávat český poháry, ale když přijede ven, tak to si myslím, že pořád není on a jezdí tam někde 20. 30. místa, to není úplně to pro něj. Blíží se konec 6. z 8 okruhů. Zatím nejsme moc moudří, ale jak to vlastně všechno dopadne, kdo zůstane bez medaile z této čtyři?